Přátelé, ahoj, my vás zdravíme tady s Lindou. Ahoj! Z Finky Exotiky u dalšího dílu pořadu Jungleros Authenticos, takže dneska tam je autenticky z džungle opět a budeme si u toho povídat samozřejmě a taky budeme chodit, tak uvidíme, jak to bude vypadat, aspoň trošku uvidíte tento prostor úžasný. Finka Exotika, jsme poblíž Národního parku Corcovado, prostě úžasná džungle. A v tomto prostoru jsem se v podstatě seznámil s touto úžasnou osobou, s Lindou. To už je takových 6 let, krásných 6 let zpátky, vy? Tak. Zhruba, něco takovýho. Přesně tak, 6 let zpátky. Takže je to o krásných vztazích a my teď vyrážíme na cestu na pláž Finkou Exotikou. Pojďte nás následovat. Tak Lindísku, jdem už něco probírat, jdem se tě ptát, tak nám řekni na začátek, jaký byl tedy tvůj začátek na Kostarice? Jak to začalo? No, tak, kde bych tak začala? Můj začátek vypadal tak, že jsem se sem měla nejdřív na měsíc podívat, abych zjistila co a jak. A pak jsem začala pracovat pro pána, kterýho ty moc dobře znáš. a strávila jsem tady rok. Ahoj, Romane! Romane, čau, pokud sleduješ náš YouTube kanál. Tak tě tady zdraví 2 tví nejlepší pracovníci samozřejmě. A tehdy vlastně, tehdy jsem tady už zůstala na celý rok a začínala jsem první 3 měsíce tady na hotelu vedle Finky Exotiky, takže stojíme přímo vedle mého nostalgického začátku tady. A dělala jsem tam manažerku vlastně hotelu, prostě, jestli se tomu dá říkat manažerka. Snažila jsem se hasit ty největší problémy. a tam jsme se seznámili, Pavle, my tehdy, to už jsme se tak nějak o sobě věděli, vy? Netleskej jenom u tohohle, prosím, u toho mikrofonu, nevadí. Celý rozhovor bude utleskaný. Takže tam jsme se vlastně poznali s Pavlem a pak už se nám to krásně rozjíždělo, na hotelu jsme byli pár měsíců a vzhledem k tomu, že začala prostě doba, která tehdy začala a nebylo moc lidí na hotelu, tak jsme se nakonec přesunuli do města, do Puerto Jiménez. A tam jsme ještě nějakou chvíli, nějaký ten rok žili s mým bývalým partnerem. Ahoj Filipe! No a od té doby se vlastně tak nějak jako vracíme. Takže já tady neustále pobývám, vždycky pár měsíců tady, pár měsíců zpátky. Otlumuješ mě. Jaký jsi hasila, řekni trošku o ty zkušenosti, jaký jsi hasila ty problémy, zkusí trošku vzpomenout, nezacházejme do nějakých úplně detailů, ale chci říct, že to nebylo úplně jenom tak jako růžový teda, jo, ačkoliv to prostředí, jak jsi to vnímala, když jsi dorazila Kostariku? Dorazila taky, Linda dorazila s Filipem, momentálně mým jeden z nejlepších prostě přátel, stejně jako Linda, stejně jako Dan za prvé a vlastně lidi také, co vidíte ve videích, tak to je blízký kruh, to je blízký v podstatě rodinný kruh, na svatbě byla a pohřeby jsme řešili a prostě takové ty věci, že tam ty lidi chcete jako mít u toho. Takže to a takhle se ale kamarádíme, no a řekni Lindy, teda ty tvoje začátky, překvapení, nepřekvapení, teď ten Filip, pamatuju, to byl taky zajímavý, přijel kluk z města, Filipe, tyjo. Velký náš guru, ale jako bylo to taky šokující pro Filipa. Rozhodně, pro Filipa asi víc než pro mě. Jdem dolů a povídej a budeme tak jo, jdem to stopovat tady, co se tady děje. No, pro Filipa to asi bylo trošku jako horší, si zvyknout, jak jsem za sebou měla život v Jižní Americe. Takže to bylo takový... Lindy, sklidně povídej a jdeme dopředu. Aha, a koukej dopředu a jdeme pomalinku a ty povídej, protože mám mikrofon. Jo, vlastně, jo. Dobře. Ale povídej. Tak já si stejně musím koukat pod nohy, protože jinak už tady mám za sebou jako pár tady vždycky pádů, jo, takže já se musím koukat pod nohy prostě. No nicméně, ta adaptace byla ve finále vlastně dost rychlá, jo, já si pamatuju, že poprvé přímo tady teda v džungli bylo trošku jako zajímavý vypořádat se s věcma, jakože vám prostě nosálové během noci vybílí celou kuchyni a rozlijou veškerý olej a všechny tomatový salsy pro hotel úplně všude. Protože jsme tady jsme v prostoru otevřeným, tady to jsou ty bydlení právě než je v extrému, ale pro ty turisty. Lidi bydlí venku, v souladu s přírodou, nemají to tak uzavřený, ačkoliv v sítě existují, tak se dějou tadyhle ty prostě věci. Srandy, no. Vlastně srandy, ale samozřejmě potom také jako řešit tady ty srandy takhle trošku jako odtrženě v džungli, to je hold, jako je to humor, jo, samozřejmě člověk má super historky
Ale u nás teda všechen stav, včetně nás s Filipem, jsme klouzali ještě týden třeba po kuchyni, že jo? Tak jsme se velmi rychle ponaučili. A úplný jako klasiky, že vám nosál prostě přes noc jako překauše vodovodní trubky, takže nemáte vodu. A tady ty věci, to byl v podstatě každodenní standard. Takže jako naučit se vlastně řešit věci, které do té doby člověk vůbec neznal. Vůbec jako nevěděl, že někdy bude řešit, že jo. To mě na filozofické fakultě někdo naučil. Možná trošku tak víc, když běž tam Máro, prosím, před nás, ne ty Nelindis, jde tam Mára, tak tady jestli korigujeme kvůli světelnosti, protože sluníčko svítí a má to nějaký úhel a takže vlastně jste začali poznávat tak trošku i to nepohodlí toho prostoru, tam tu nekomfortní zónu. Řekni k tomu, v čem vidíš tady třeba to nepohodlí, ten nekomfort. Už trošku si načala s těma zvířatama, že nekáš nějaký drobečky, bum, mravenci, nosálové jedí. Přesně tak. Tak nekomfort, záleží samozřejmě, každý to máme jinak, ale myslím si, že pro člověka jako že si velmi rychle zvykneš na to, že potřebuješ opravdu málo věcí. Jo, že to prostě není, že je ti horko, to je vlastně jako plus, že nám není zima, že nemusíme řešit moc. Trhneš si kokos, je ti teplo, nemáš co řešit. Ale zároveň jako diskomfort může být třeba v tom, tady teda konkrétně v Portu Jiménez, tak luxus tam v podstatě, že jo. Ale potom, když je člověk takhle jako v džungli, v dřevěných otevřených kabinách, tak samozřejmě řešíš třeba to, že ti v noci jako vlezou nějaký zvířátka se podívat na tebe, nebo tam prostě lítá netopír, tak jako člověk, který to v životě nezažil, tak je z toho třeba vděšený. Že tě něco jako tu a tam štípne, nebo že si musíš dávat pozor na to, kam šlapeš trošku v noci, jo, a jako nebejt zase úplně bezohlednej vlastně taky vůči svýmu okolí a dělat si úplně, co chceš, ale prostě dávat na sebe selským rozumem jako víc bacha, to je celý. A to jako někdo v tom vidí obrovský jako diskomfort, jo, ale setkávám se s diskomfortem ve stylu, že někdo přijede na pláž a stěžuje si na diskomfort typu všude je písek. No jako je, no. Ale někdo to vyhledává. Nebo jsme se setkali, že třeba lidem vadilo, proč si to tady neuklidí tu pláž. Jo. Já říkám, a co tam jako mají uklidit? A oni mi řekli, no tam je vše to dřevo, tam se válí to dřevo, ty jakoby to organici, říkám, no vidíš to. Tak i tohle se respektuje, takovýhle pohled, ale je to v podstatě ještě jako nepředsvaklej ten čip v té hlavě, kde prostě kurňali to nemusí být nažehlený. Tady ta příroda je ještě v takové té vlastně hrubý podobě, že? A ty jsi to už zažila, ale ty jsi to zažila asi už ty Brazílii, nebo kde jsi všude žila? Kde jsi vlastně všude žila? Jaký máš zkušenosti před Kostarikou? No, ještě nikdy nebudu mít dost zkušeností, ale hele, já jsem předtím žila chvilku v Chile, chvilku v Brazílii, teďkom zrovna s holčinou, která tady je s námi a sama zvažuje, že by se sem chtěli přisunout, že jo, s partnerem, že se byli podívat. Tak s tou jsme si taky jako prožili svoje. Takže ve Španělsku jsme spolu žili, pak jsem žila chvilku v Austrálii, to byla nuda. Bylo to nádherný, bylo to skvělý, ale oproti Kostarice a tomu, co se tady dělo, tak vlastně to bylo tak pohodlný. To bylo přesně ono. To bylo takový pohodlný. Tak jsi byla v té zóně třeba nějaký pohodlný, přesně, asi taky má tu divočinu. Městský zóně samozřejmě. Jasně. A bylo to jako kouzelný, ale byla to vlastně hrozná sranda, protože tehdy jsme si s Maggie, která tady zrovna teďko je s námi, tak jsem jí volala a říkala jsem, já vůbec nevím, co tady mám dělat. Oni jsou všichni jako hrozně jako, všechno je vlastně hrozně pohodlný. Víš, že i tehdy jako na univerzitě všichni byli tak skvělí, že to vůbec nebylo ničím náročný. Žádná vlastně lekce. Žádná lekce z toho nevzešla. Bylo to prostě super easy. Takže jako super, jenom to není můj styl. Takže souhlasíš, že Linda je opravdu specialistka, prosím tě, napády na situace blízké smrti. Pokud se chcete vyskytnout v situaci blízké smrti, buďte často s Lindou, prosím. Proto jsme kamarádi, řekni ty tvoje zážitky, ty vogo. S tím jaguárem, já jsem nepotkal tady jaguára, Linda, jo, a pak s tím Terciopelo, to je jakoby jedovatý hád, tak sválně trošku přibliž lidem tvůj zážitek prostě z džungle. Já už vidím ty komentáře. Zbavte se ty holky. No, mně se prostě s jaguárem se mi stalo spíš to, že mi vypnul mozek na chvíli. A jeli jsme tehdy právě s Filipem, viděli jsme v dálce takovou jako velkou čmouhu a mysleli jsme si, že to je prostě něco mezi koněm a psem, že jo. Tak jsem zrychlila, jsem řídila a dojeli jsme, no a byl to jaguár. A zrovna zacházel jako v takovém klídečku tady jako do džungle. A Filip, můj drahý Filip, inteligentní člověk, zůstal sedět v autě, aby si tu situaci mohl krásně vychutnat.
Jenže měl vedle sebe šídlo, jak ty rád říkáš, který prostě rychle ho nemusel urvat úplně všechno. A otevřelo dveře a vyskočila jsem z toho auta. Jenže jsem zapomněla, že s sebou máme našeho milého psa, Salčičona. Takže náš krásný pejsek vyskočil se mnou a v tu chvíli jsme stáli venku já, Jaguar, náš pes Salčičon, zatímco můj drahý zevnitř auta řval, ty ses úplně podprole, okamžitě pojď zpátky. A nic se nestalo, samozřejmě já jsem z toho nic neměla, já jsem viděla jenom zadek Jaguára a ocas, Filip si to vychutal mnohem víc, fotku jsme neměli, psovi se nic nestalo, to bylo důležitý, mě taky ne. Takže to se přežilo, já mám jako všichni moji strážní andělé, si myslím, že jsou na drogách nebo na léčení, jo. A už jich tam asi moc není, ale jako byli skvělí a fakt jim za to děkuju, jako fakt to jsem vážný, fakt jim za to děkuju. Je to tady Mára za kamerou, taky jsme to tady řešili s ním, že vlastně, ale je to úplně přirozený, protože člověk tady začíná, je nadšený, je to něco jiného, z příroda, prostě divočina, tak chce všechno zabrat na tu technologii, což je pochopitelný, ale pak je právě rozdíl, člověk si tímhletím projde, všechno si zabere, ale to hlavní je si to užít jako naživo, jako že nemám ten telefon, nic a teď koukám a hodinu, dvě koukám se na opici, ona kouká na mě, nosál a vyloženě jako pozoruji ty detaily, což to byl ten příběh, že člověk šá po tom telefonu, než ho najde, a najednou ta situace už není, protože právě to chtěl mít zabraný a je to takhle přirozený, je to úplně v pořádku a pak s tím hadem, to taky bylo dobrý ještě, viď? Mě jenom vlítla jako vosa. Potřeba, a to v pohodě, jenom nemám spodní prádlo, takže... Tak má to něco udělat. A štípla tě. No, ale dobrý. No tak jako dobrý. nemá spodní prádlo. Váďa, můžeme pokračovat. Lauro, zachraňuju životy. A to už se mi tady taky stalo, že jsem v sobě měla asi prostě desítky žihadel, protože náš kapitán lodi zajel tam k takovým mangrovníkům. A samozřejmě všichni hrozně prostě situace, jo. Nad hlavou nám visel had, takže všichni samozřejmě hrozně na střechu. Jdeme si natáčet hada, všichni úplně nadšený. A jak nikdo nebyl jako v tom režimu nějaký bystrosti, jo, tak najednou jsme se nevšimli, že kapitán zajíždí opatrně do vosího hnízda, že jo. Takže okamžitý prostě nájezd, všichni podeky, prostě zdrejte, plný vlasy, všude žihadla prostě. Takže jsme večer vypadali, když hraješ paintball, nebo když dostaneš neštovice, všude. A nic jako v pohodě. A no, ale stejně ve finále teda největší nebezpečí teď, jak to spadlo, jo, tak je tady podle mě to, že ti spadne nějaký kokosák na hlavu. Tak tohle to, přátelé, miluju. Co to je, hleď? Počkej, ale... Já si myslím, že to je... No a není to ono. Myslím si, že to je to jo, ne, je to ono. Je to kurňa, ty marmády mám rád. Je to jedno, mám blbou paměť, no, ale je to dobrý. Ještě to potřebuje trošku takže to potřebuje, tudíž dozrát, veď? hnojivo. No, takže je to spousta věcí, které se tady můžou udát, stejně jako vlastně u nás, viď? U nás podle mě horší, protože tam ti hrozí víc mezi lidma. Tady ti hrozí víc spíš, že ta příroda ti to tak jako... Víc respektu, že? Když přesně, když nebudeš... Co ti to vlastně, jasně, míříme trošku k tomuto, pak se vrátíme k nějakým příběhům. Co ti to přineslo? Co ti přinesla Kostarika? Jestli se ono taky trošku hloupý, že Kostarika něco přinese, ale je to, ten prostor byl asi v něm a v tom prostoru se ty věci udávaly, uvnitř tebe předpokládám, tak jsou trošku promluvit o tom, co se v tobě vlastně událo. A taky stárneš, že jo? Ale Kostarika asi byla ten no, 18, nebo jak to má? 18. Mířím k 20. No, je to přesně, jak říkáš, je to jako systém samozřejmě všeho, do kterého vstupuje celá řada faktorů, včetně toho, že teda mi bude těch 20. Ale Kostarika mi dala asi především jako trpělivost, jo? Že člověk si tak nějak v tom životě všechno maluje, že mu to prostě přistane bez ohledu na to, jaký máme kdokoliv z nás background. Že se to prostě stane, cokoliv si zamaneš, tak bude. Že největší jako spoustu z nás samozřejmě, já jsem tak asi teda nikdy moc neměla, ale že nějaká jako, že vůbec existuje nějaký souhrn a nějaká normalita, kterou musíš následovat,
a tady v té normalitě, tady v tom jako systému se vlastně pohybuješ a máš pocit, že to jsou tvoje síly, že to seš ty. A co mi Kostarika dala jako nejenom sama jako taková, včetně lidí, kteří do ní vstoupili, včetně medicíny, včetně všeho, tak je najednou vlastně absolutní odtrhnutí od nějaký jako představy o tom, co je normálno, že vůbec existuje nějaký normálno, co to vůbec znamená, jo, kdo s tím jako jak pracuje. A odstřižení vlastně sama od svých vlastních jako vnitřních nastavení, od všeho, co v sobě nesu a vím, že není moje, jenom mi to nikdo neřekl předtím, nikdo mi to jako neuměl podat, vysvětlit, tak stejně tak jako odstřižení od nějakého jako externího prostě celku, že najednou jako člověku dojde, že aha, tak já jsem prostě tady, jsem vlastně úplný mraveneček, prostě jsem mraveneček, tady prostě jako s pokorou můžu koukat kolem sebe a začít zkoumat spíš to, jako co ten mraveneček sám do sobě nese. Spíš než to, co by měl nést, co by ten mraveneček měl dělat na této planetě, všichni to známe. Obrovský jako nátlak zvenčí i zevnitř, co my na sebe ho klademe obrovsky. Hrozně se mi líbí tady a cítím to teď obrovsky, protože ty víš, že jsem tady po trošku delší době. Jsem si dát pozor, protože tam nemám ty... Jo, ale lidi to rádi uvidí. Pojď. Že najednou máš jako ten prostor fakt řešit víc sám sebe, ale v tom ohledu, že vlastně vůbec paradoxně sám sebe neřešíš. Ty řešíš víc jako to, co ty děláš v rámci celého toho celku tady. Jo, že s nějakou jako pokorou tady kráčíš najednou po té půdě, přesně s větším respektem, jak jsme si řekli, ale skrz tohle zároveň učíš sám sebe. Ty se skrz to sám v sobě nějakým způsobem rozvíjíš. A to je něco, co jako si myslím, že jsem asi předtím jako nezažila, že jsem to všeho skákala mnohem víc po hlavě, byla jsem divočejší a to furt, tak ty mě znáš, víš moc dobře, to furt jako trvá, ale zároveň se mi strašně líbí, jak se člověk najednou jako, jak se zbaví všech očekávání, všeho, co kolem mě jako kvete a není jeho a zastaví se tady v tomhle prostředí, kouká na to, teď tomu vůbec nemůžu uvěřit, že jo, protože to je prostě fakt nádhera a zároveň to má své lekce. A jako nezbývá ti nic jiného, než se trošku víc starat o tady a teď. Protože prostě je tady a teď. Si pamatuješ, že jsme tady žili. Když pršelo hodně, tak si neprojel řeky. Ty jsi byl prostě na hotelu, měl jsi tam lidi, který si musel nakrmit, musel si řešit tady ty jako věci a bylo potřeba řešit každý den, co je tady a teď za problémy a zabývat se fakt sám sebou v té přítomnosti a skrze sebe, skrze tu vlastní přítomnost i ostatníma, jo. A tím prostředím jako takovým. Ale my jsme jako všichni jedem v takovém potom jako v tom městském režimu, takovém úplně jiném nastavení. A já fakt už jsem teďka, jak jsem tady po další době, jak jsem cítila, jak mi jako není dobře, jak úplně se vůbec nepoznávám, jak vůbec nedejchám, jak vůbec nežiju. Jak se furt něco tlačí. My jsme si to trošku, to je možná trošku podobně, že jsme si to s Lindou zažili jakoby vlastně i podobný prostory, veď my jsme vlastně sdíleli s Lindou, já jsem je začal a pro stejného člověka ve stejných prostorech, těch jako nejúžasnějších jsme se pohybali v těch největších divočinách, takže já jsem šel jako v nějaký čas, po mně šla i Linda a co jsem tím chtěl říct, ty vogo? Lindy, pomocně, kurňa. Že se pomalu tak krásně jako slíkáš tady vlastně, podle mě. Já myslím, že tohle máš úplně, se slíkáš, prostě to tady všechno odhodíš. Prostě se odrazují jakoby ty věci a člověk jakoby je nadšený, je v tom propojení, říkáme to furt dokola. No a jestli si pamatuješ proveň jenom ten domeček, skladiště, ve kterém jsme oba teda měli to štěstí žít, tak já si pamatuju, že taky zdravím Filipa opět, protože to si pamatuješ moc dobře, co... Filip, to bylo úžasný, on úplně střeštěný oči měl. A to jsem vyprávěla nedávno Pavlovi, že první moje setkání s mým novým sídlem, když jsem se stěhovala tady z té nádhery, že z toho hotelu, a tak bylo takový, že vlastně sousedka tehdy teprve začíná budovat kanalizaci. A že první, co se mi stalo, bylo, že se s krabicema, když jsem stěhovala, zapadla prostě pokotníčky v tom, v čem člověk se moc nechce koupat. A bylo to super. Já ne konkrétně jako tohle, ale já si pamatuju, že my jsme to tam oba ve finále měli rádi. Ty vždycky si za námi přijel a my už jsme byli úplně zvyklí. Přitom já, když jsem někde sdílela potom omylem třeba na sociálních sítích jako nějaký záběr domečku, tak mi přišla prostě reakce i od rodiny jako mojího.
Ježiši Kriste, ta holka prostě tam okamžitě domů, co to je? Že nám padaly, že jo, leguáni tam ze Bavíme se o bydlení vlastně v Puerto Jiménez, což je vesnička za nás okouzlující, jednoduchá, pro někoho třeba ošklivá, ale to je to kouzlo, přímořský místo. A my jsme tam bydleli vlastně ve stejném domečku, jo, pro stejného pána jsme pracovali v té době a byl to velice skromný dům, i tak jako můžeme jít ošklivý místo, tak jako temný, vlhkost, prostě šílenost. Ale, a tohle máme možná pro ty kamarádi, máme společně, já jsem si to obrovský užil, v podstatě v holobytu, prostě úplně jsem v holobytu, jenom tam mám tu postel, jeden vařič, já jsem byl nadšenej, protože jsem jako to minimum věcí, možná kvůli tomu, že jak tam máme ty kupy toho všeho, tak pak najednou člověk si užívá to málo, když toho má. Měli jsme samozřejmě dobrou práci, k tomu vyplat, protože taky pohodlíství bylo. Ale že to nutně to neznamená, že to prostředí je ošklivý a nutně jako, že by se měl člověk hroutit. Plus jsme si vyjeli pár metrů a byli jsme vlastně v tom ráji, protože všude okolo je ten ráj. Jo? Ale jsou tady i místa, které jsou netřeba tak hezký, ty plechový střechy a ty lidi, proč si myslí, že ty lidi vlastně taky zemří? Ty lidi kolikrát, ale vidím, že lidi jako to vnímají častokrát jako dobře, ale jsou taký pohled, jakože přijedou teď z Prahy, z těch Čech a ty chudáci. Co si myslíš celkově ty místní lidi? Jsou to fakt taky chudáci, jak si ty někteří Češi myslejí? To vůbec já myslím, že stačí právě jako sledovat. Tak my se tady bavíme, že oba dva máme spoustu jako lidí kolem sebe. A stačí pak třeba sledovat, co jim jako parkuje za tím plechovým domečkem, jo, za auto, že to chápeš, rozumíš prostě, že tam je mnohem hlubší příběh a jde spíš o to, že i když já jsem se jich na to totiž ptala, když jsem tady žila, tak jako přesně jsem si říkala, nebo by lepší jako zděnej třeba, víš, jako domeček a tohleto a stačí vám třeba větrák takhle doma, že my, jak jsme všichni, že uchylně zvyklí na klimošky vlastně ve finále a úplně to chápu, já když potřebuji pracovat, tak je to taky příjemný, taky si užívám tady ty jako luxusní výdobytky. Ale řešili jsme, a oni říkali, že jako, si se pamatuješ, jak Filip vždycky říkal normal, no jako se normal, tak oni to mají prostě tak, že proč by měli chtít něco víc, když tohle je super? To je prostě super. My máme v San Jose většinou, spoustu z nich má taky něco v San Jose, tady pendlou nebo nějakou část rodiny. Teď se tady jako tak různě proměňují, jako střídají. Spoustu z nich má třeba potom jako v horách ještě nějaké jako útočiště, jo. Že to pozemky. Opravdu se takhle dá říct, že je to taky ten hloupý povrchní pohled, hodnocení. Za mě, jak říkám v těch videích, jsou v podstatě bohatší lidi. Počítaje, sluníčko, jiný životní rytmus, tempo, materiální výdobytky, i ty jsou kolikrát přitom jakoby větší, protože má tam tu krávu, koň, nějaký pastviny prostě, takže jakoby on ten člověk tak vlastně přežije, když to budeme brát do extrému, tak jako on přežije. To je možná ten rozdíl, že ty lidi aspoň v této zóně, oni tady možná přežijou v rámci soběstačnosti mnohem jednodušejc, než my tam, kde jsme už moc jako otroci, moc jako zvyklí, že všechno si musíme jít koupit a všechno je nám dodáno od někud. Já myslím, že za to ani nemůžeme, že přesně jak máme jako v DNA, že je potřeba se připravovat na zimu, je potřeba se připravovat na nějaký jako období, který vyžaduje přece jenom nějakou jako logickou strukturu všeho a připravenost, tak si myslím, že to tak nějak i v sobě máme jako na sebe víc a víc tlačit. Ale tady, přesně jak jsme se na začátku řekli, a vždycky je to naše častý téma, že tady vyjdeš, utrhneš si prostě palmu a moc toho nepotřebuješ, jo. Podívej se na Jose Caria, podívej se na Jorgeho, který prodává ovoce teď za BMkem. A já naposledy, když jsem se s ním bavila, tak jsme přesně tam něco řešili a skončili jsme u toho, že vlastně jeho největší jako životní dar a že opravdu teda víc ani nechce, je to, že jedno semínko papáji mu umožňuje nejenom nasytit jako ostatní, protože z toho samozřejmě vyroste spoustu plodů, ale i celou svoji rodinu. A že jako skrze tohodle spatřuje prostě fungování jako božského principu a proč by měl chtít víc? A to je vlastně něčím strašně osvobozující prostě, protože přesně co potřebuješ, nepotřebuješ přípravu, protože místní klima ti umožňuje si dopřát tady tu jako vlastně uvolněnost, řekněme. Ideální prostor pro život, který potom může generovat, mám taky na to téma jedno video, že může generovat jakoby slabý jedince, je to hodně v uvozovkách, ale víš co, jako, že snesou mnohem míň
To je Protože možný. to prostředí je ideální. Nemusí se geneticky připravovat na tu zimu a tak dále. Prostě to má jako všechno tady si utanou celoročně. A mají takovou pohodičku, protože říkám, ta životní úroveň tady vidím jako větší. Ale zároveň, a co si myslíš o tomhle, to je ten můj jakoby pohled, že ono to nejde paušalizovat, jakoby Kostaričané. Ale zkusím o těch Kostaričanech, jakoby, že se tam bavíme, říct, nějaký negativa, řekni negativa. Co jsi pozorovala? Hele, tamhle krásný leguán, jenom mimochodem. Když půjdeš před sebe, kdybyste ho chtěli jako pozdravit, hola, vidíš ho, jak tam krásně čumákuje. Ale tady, když mrkneš před sebe, tamhle to teď leze. On tam jako uteče, když tam půjdeš. Běž k němu klidně. Tak. To je prostě leguánek. Ale Limnis už je vlastně taková tyka, protože si všímá takhle těch věcí krásně. Autentika. Takže no a povídej, to nevadí, to máme leguánka, ale povídej teda o tom... Jaký jsou negativa? Negativa, je to taky vždycky paušalizování, což nemám rád, ale setkat se. S jakýma negativama se tady setkala? Aha. Klidně můžeš, Máro, už na nás. Hele, jako... Půjdeme na pláž. Za mě samozřejmě negativní je nějaká jako určitá paličatost, která, ale tak trošku může být taky moje zrcadýlko. Ale spíš v tom, že samozřejmě pokud tady někdo jako zná tu zónu a to fungování a řešíš s nima potom pracovní záležitosti a to je jedno, jestli zrovna lepíš jako trubku, kterou rozkousal nosál, nebo prostě potřebuješ naplnit barel benzínem a ne naftou a nebude ti to dopřáno, protože tomu bude předcházet nějaká jako konverzace o tom, jak se to má, tak v tom spatřuji spíš takovou jako paličatost, ale zároveň nikdy konfliktní. A to je, si myslím, jako hrozně důležitý, že se nedostaneš do žádného konfliktu, není to jako nic vážného. Je to prostě takový spíš jako, že znáš to, když člověk zrovna nemá náladu si něco dlouze vysvětlovat, prostě chce něco jako říct a čeká, že se to hned stane, no tak to občas dostane tvoje egíčko trošku na zadek. Co si budem povídat. Takže jako v tom spatřu nějakou... S tou nekonfliktností, to je pravda, oni jsou opravdu hodně nekonfliktní, spíš mají strach z konfliktu. To jako to mám silně vypozorovaný a v tom vidím teda já negativ, ale život je negativ a pozitiv, je to všechno v pořádku a vidím to v tom, že bez toho konfliktu se vlastně nic nevyřeší. To znamená, nechtějí do konfliktu, jakákoliv kritika je jako vyvede z míry, nejsou jako na to zvyklí mít tyhle ty konfrontace. Není to konflikt, konflikt neznamená agresivita. Konflikt znamená, řeknu ti něco, co mi nelíbí, ty něco udělal, jakoby, proč to udělal, tak něco nelíbí, je to špatně odvedná práce. Já ti za tohle nemůžu zaplatit, třeba, ty jsi to neudělal, něco v tom smyslu. A tam oni jakoby reagujou, na tohle nejsou zvyklí, jsou vyvedený z míry, kdy jsou konfrontovaní. A nebo třeba nějaký trošku zvýšený hlas, což to je to moje zase, já dokážu jako intonovat, když se něco nelíbí, tak se nesměju. Tak prostě intonuju a to jim nevoní, je to paušalizování, ale to nevadí, jenom říkám to, s čím se nemůže člověk setkat, jsou hodně ve středu. Ani tam, to jsou jako půra vida a nejsou zvyklí na ty výkyvy, mně přijde. Kdyby jako střední Amerika, nevím, jestli tou polohou, my taky tam v Čechách jsme Čechách jako střed a taky nejsme přece jakoby, nejsme ani tam, jak je to jako od nás nalevo nebo napravo, jsme taky jakoby trošku středový. Prostě taková švejkovská Kostarika trošku ve finále. Švejkovská Kostarika, opravdu trošku, akorát, že my si myslím, ještě dokážeme jako ten konflikt trošku zařvat si, poslat se do prdele v uvozovkách, nevím, jak jsou jako ty nový generace. Tady ne. Tady zvýšíte hlas a už odcházejí z práce, končej prostě, už nechtěj. A je to vlastně tak inspirativní, viď? Je to inspirativní, že nejsou zvyklí na sebe řvát, tak je to inspirace. Blbý pak, když o něco okrade, podvede a ty na něj řveš a jemu to přijde jako nerespekt. To je takový ty extrémy tady, že mluv se mnou s respektem. Říká ti třeba člověk, co tě jakoby okradl. Jo? Ale to jsou ty extrémy. Jsou to ty extrémní případy. Vesměs jako všechno půra vida, no.
Půra vína. Jako někdy je potřeba se samozřejmě trošku, tak ty víš, já mám Pavla, že jo, já mám Pavla, aby mi pak říkal, když už jsem důvěřivá moc a už je to trošku pro mě jako škodlivý, tak mám většinou Pavla, nebo tady náš blízký kruh, který mi řekne, hele, vzpamatuj se, není jako potřeba zase každým vidět to nejlepší a všemu věřit, že jo. Takže tohle je super a jsem za to i vděčná, Pavle, jakože když jsme tady vlastně začínali, tak jako není to zas tak, že by stejně tak jako všude jinde, že by každý byl skvělý. To prostě tak není. Spoustu lidí tě vidí a chce tě jako samozřejmě, záříš tady jak žárovka, prostě chce samozřejmě něco od tebe, jo, jako nějakou, potřebuje tě vlastně, takže tě strhne, no. Když jsi holčička jako já, když jsem sem přijela, tak na to koukáš a že jsou všichni skvělí, no to je úplně nádhera. Takže bych tady dost možná mě taky třeba sežrali, že jo, zaživa. Ale je to super právě jako v tomhle, že tady je prostě komunita takových lidí, kteří se tu sešli mezi náma. A že přesně vlastně kontakty, se kterýma, který doteď já mám ve svém tady jako úzkým prostě jádru a všechno, tak to je vlastně díky tobě, že jsme se tady jako všichni tak prostě našli, včetně místní, prostě, to úžasná žena, že jo, její rodina, naši jako kamarádi společní, zároveň pracanti, nejenom kamarádi, ale i lidi, se kterými spolupracujeme, kteří jsou prostě skvělí. To je úplně... to je taky ta komunita, když to je ta komunita těch lidí, že i jsou pracovní vztahy mezi náma, no, to je skvělý. To je super, no, to je jako fakt, takže je to jako všude jinde. Myslím si, že v tomhle absolutně jako si ladíme, souhlasíme. Jak si tady popovídáš a takže máš to třeba tak, že si samozřejmě jsi vybavená jazykem, vím, že taky, ale i tak se tě ptám, popovídáš, jaký je rozdíl popovídat si tady s těma cizincema, s těma místníma tykos, anebo v Čechách? Jako vnímáš ten nějaký rozdíl, anebo je to vlastně úplně to samé? Jestli mi rozumíš, že třeba někdo má taky, v Čechách mám tu nějakou své kamarády a tady se jako nezapojí do toho života, protože jako tam jako ono to něco obnáší, jo, nějaký čas. Ale já jsem zrovna takový jako těžký případ, jo, mě málo kdo rozumí, takže to je taky těžký se mnou, ale třeba jeden z nejhezčích rozhovorů, který jsem měla jako za poslední měsíce, tak byl tady prostě s Chorchem, co prodává jako ovoce. Fakt to bylo tak jako jednoduchým, se tady všichni zabýváme vlastně furt, že jo. Životem, smrtí, kolem toho se všechno točí, neustále jako otáčky na všech stranách. A Jorge mi dal vlastně tak krásný, absolutně nespirituální prostě nájezd. Úplně tak jako jednoduchý, že jsem se rozbrečela. To byl tak jako hluboký rozhovor, že jsem tam prostě stála na rohu silnice, že jo, s kokosákem, s papájou v ruce. A prostě jsem se jako poplakala, takže samozřejmě je to zase ono, jo, taky ty musíš přijít s nějakou otevřeností a jako říkám úplně na rovinu, že prostě jako nemít jazyk a nesnažit se tady se naučit mluvit španělské blbost. To je prostě blbost. To jako, buď tady budeš se svojí komunitou, teda českou, výhradně, ale budeš od nich furt taky něco potřebovat. Budeš furt potřebovat nějakou pomoc. Ale to nechceš, podle mě. To ti nedělá dobře. Nejseš doma potom. Bavíme se častokrát o té soběstačnosti potravinový, energetický, ale ta soběstačnost začíná tímhletím. Člověk mluví jazykem, dorozumí se a má vlastně jako a je to o těch vztazích, jo, proto jsme nadšení z té komunity, která se tady vytváří a je to vlastně základ. Je mezilidský vztahy jedno kde, ale ještě když ty mezilidský vztahy jsou v krásném prostředí, jo, tak je to ještě jakoby možná znásobený tím, že tady můžeme takhle jako na pláži být v tomto úžasném prostoru, no. Lindis, co bychom se ještě mohli pro trošku s bosejma nohama, veď? S bosejma nohama. S bosejma nohama, nesedíš na pivu prostě v uzavřeném prostoru. V Česku, kde se nudíš. Seš prostě na pláži a taky si řekneš toho nohem, ty to znáš? Víš, jaký máme tady naše ceremonie interní? Kolik si toho vlastně člověk řekne, kolik toho taky o sobě odkryje. A pak se cítí o to líp s těma lidma, který kolem sebe má, kterým věří. S málo kým si to dopřeješ ve finále. Já to tak teda aspoň mám. Jaký máš lidi zkušenosti? Já jsem se ptal i Dante, já se kouknu trošku, jaký je čas, víš? Tak natáčej furt Lindýska, kouknu se čas. Jo, v pohodě. Lindýsku... Chtěl jsem tady ceremonie, víš, nebo jakože... Protože tady jsme nedávno vlastně absolvovali, víš, ty Vazo. Chceme se o tom bavit, chceme tomu jakoby něco říct? Mně to přijde zajímavý, nebo... co bys o tom chtěla říct? Protože je to o tom, že se bavíš jakoby s Chorchem a právě s těma úplně obyčejnýma lidma,
který člověk zjistí, že tady bydlí, mám taky s ním rozhovor, pan Cario, a prostě jeden zub, 2 chyby, tohle taky prostě jakože vidět, že něco odžil, je mu prostě jestli 80 nebo kolik, že je tady úplně nějaký chatrči, ale člověk pak s ním promluví, k tomu je třeba to, že vůbec jako člověk s ním jde do toho kontaktu, ne ten povrch, že nějaký pobuda, začne s ním mluvit jeho jazykem a zjistíte, že to je super inteligentní a moudrej člověk, který zažil ty takový, on dokonce ne, že jako mluví o životě úplně moudře, a on dokonce i ví, co se děje, jakoby i ty třeba politický kontexty ví, že a on tady, že celý život na pláži. Jo, tak to mě vždycky natkne, takže... No jasně. Takže to je ten okruh lidí, který tady existují absolutně. Teď by se vedle nich postavit tu srandu toho nažehleného Čecha třeba, v té košilce, v tom bavoráku, tohle a on by ho vlastně přehlíd. On by ho úplně jako přehlíd, protože on by si... Myslíš José Caria? José Caria by nekoukala, nezajímá. A dalších skoro všechny, protože je člověk zařadí, jako že ty vůbec nevědí. A pak ta strana, když jde do hloubky, najednou člověk objevuje tu lidskost, že to je úplně jiný úroveň v rámci lidskosti. To je úplně jiný level, než taková ta masa vlastně kdekoliv. Jo? Jako nechci tady se dotknout, Češi jsou skvělí, taky to máme své pozitiva, vědomý člověk. Ale řekni nám o těch ceremoních, je to zajímavé, protože pojďme trošku pro pracovní stránku, protože si pracoval pro stejného pána jako já, dneska našeho kamaráda, Romana, dneska za ním jedu, skvělý člověk, velice úspěšný, bohatý. A pak jsme nějak jako by teda vlastně začali se osamostatňovat, nebo jsem se osamostatnila. Já jsem tě následovala. A ty jsi následovala potom a teď se tady tak krásně rozvíjí. Zkus trošku říct jakoby k té práci, co se vlastně dělo potom, co si teda začala novou etapu Kostarika. A zároveň my dva máme spolu zkušenosti těch ceremonií, jakože jsme, dejme tomu, v kontaktu, můžeme říct s tou jako vědomou scénou, no to zní šíleně, jo? Ale rozumíš, že prostě lidi, kteří participují na těchto akcích, a tobě se to líbí, a možná bys to chtěla i trošku rozvinout a sdílet to vlastně dál, a tím nech ti lidi zažijou tyto okamžiky, no. Tyto operace mozku. Pro mě na to zní, je samozřejmě těžko říct, čeho to je operace. Jestli to je operace mozku, ducha, těla, všeho. A je to prostě kombinace a fakt všeho. Ale tak asi to trošku jako rozdělím, jo, když se to vlastně v finále prolíná. Ale tak pracovně my jsme se to vlastně sešli zase před pár lety, díky tvýmu vlastně projektu, že jo, Reality Kostarika. A teď tady spolu prostě vesele budeme pokračovat, protože... Pro mě budeš slovo, teď fouká vítr celkem, co si když to udělá? No to jo, a co to udělá s tím mikrofonem, že to bude v pohodě, To nevím. No to nezjistíme, no. Zkušenosti, no. Tak doufám, můžeme si to dát blíž k puse a zjistit, jestli... A nebo si sedneme jako někam jinam, trošku není takový větříček. Tak to pojďme zkusit. Tady jako je to ta příjemný vítr, ale aby to nebylo tak, že... Já se omlouvám. Tak si můžeme zalíst možná, směrem zpátky. Jdeme se na tu síť. Aha. A budeme jako zádama k tomu větru. Aha. Jo? Tak jo. Jo, už jen takhle budeme, hleď. Jo, budeme spolu na síti. Ty můžeš takhle máro před nás. A tady už takhle dosedíme hezky, no, tak se to neujmeme. Pád v přímém přenosu. Tak, a teď to ví, že už ty není jak jsem těžká, tady to nejde skrejt. Upohodlni se. A ti nic nevylieze, a mě taky ne. No, takže tak pokračuj, takže skončila jsi kde? A skončila jsem v tom, že spolu dál veselé jako pokračujeme. A že my jsme řešili, já si pamatuju, že jsme měli totiž jeden rozhovor vlastně na začátku. My jsme tady byli dost jako sami. Vy jste s Laurou už začínali, ale Laura byla hodně busy na Fince. Mě odjel Filip. My jsme si tak nějak měli, ale taky jsme pracovali, měli jsme svoje věci, takže jsme se vídali, ale vždycky prostě to. A já si pamatuju, jak jsme se hrozně smáli tomu, že já jsem ti začala postupně rozumět. Ty jsi říkal, já člověče občas takhle jdu do toho města a musím si jako sednout před krám a pozorovat ty lidi a mám takový jako pocit, že je to ta socializace, jo? Že prostě vstupuju tady do těch interakcí.
A já se na to koukám, říkala jsem si, tak to si vůbec nevím představit. Bum, o půl roku později jsem chodila bosá k BMku a seděla jsem tam a tak jo, to je super. A myslím si, že jako to co nás, možná i tebe, když tak mě oprav, ale myslím si, že to byl taky takovej tvůj vstup do toho, že mít tady kolem sebe přesně to, co máme teď, co tady vzniká. Vlastně podívej se, to je úplně úžasný, co jsi udělal, jo, že za co jsi tady prostě fakt jako, je to tvůj počin. Udělat. To je vždycky Ale- práce týmu, Práce ale jsou tam vždycky nějaký jednotlivce, no. Ale ty tam takhle odhodil na školu. Dej, takhle, tak. A bacha na ten vítr, ať ti nejde do toho právě, jo? Dobrý? Jo. Jo? Jsme v pohodě? Jo, Tak. Vypadá to, já se takhle skryju. dobrý. A no takže vlastně najednou vidím teď, že se to tady jako tvoří, to, o čem jsme se bavili. Že je to úplně nádhera a rozhodně tady nechceš mít prostě hlavu na hlavě svých jako krajanů prostě a všechno. To nechceme. Zdravíme všechny naše krany, máme dobrý kámoše, jeden je za tou kamerou, Mára, prostě úplně týpek, nedávno jsme se známili a prostě to se hned ví, že to je ono a je jich víc, ale jinak, ale my všichni to chápeme, my nechceme hlava na hlavě, ani nehledáme ty Čechy, přitom ty Češi, jako tady jsme spolu, už se to jako tvoří úžasná komunita, ale není to ohraničený pasama, jo, národnostně, je to ohraničený po něčem jiným, těma prioritama, způsobem přemýšlení, je to internacionále. Internacionále, přesně. Já myslím, že jako ta blízkost, která tady taky vzniká, víš, že absolutně jako to je něco, o čem jsme se spolu bavili, že tady najednou bude přesně tahle forma komunity, že se uvidíš, a to teda propojuju teď práci a ceremonie, že se uvidíš v rámci ceremonií, který nemusí nutně znamenat substancový ceremonie, prostě šamanský velká věc, jako velký retreaty. Může to taky znamenat úplně obyčejná věc, jako že se tady fakt krásná komunita lidí sejde večer na Precioze u ohně a prostě si jenom popovídá, shrne ten den a to je najednou tak jako hezký v tom bejt, jo, že úplně přesně i tahle forma blízkosti, že vůbec neřešíš, prostě si na tebe hodím nožku, jako, nebo absolutní jako blízkost, která se tady fakt vytvořila, to je pro mě vlastně nejvíc a myslím si, že to je přesně to, o čem jsme se bavili dřív. A je to to, co tady se dál vlastně tvoří. Je to prostě kus vlastně místa pro mě, kus ráje, jako doslova, kus ráje, jako z přírodního ráje, kam člověk, který se necítí úplně sám jako dobře v sobě a ve svém prostředí a v nějakém prostředí, ve kterém se jako narodil. A my Češi to prostě máme, že jo, jsme ze všech koutů, jasně, ale prostě víme. Tak si tak jako opravdu jako doslova vytváříš druhý domov a do toho domova ale nepatří jenom tady krásná palma, krásná pláž. Tam prostě jako nutně musí patřit lidi, protože většinou ty lidi jsou ten domov. Takže jako to, co tady tvoříme, tak fakt je vlastně, už jsme všichni měli domov ve formě toho prostředí a teď se nám tady jako ale doslova vytvořil najednou jako absolutní domov ve formě toho všeho, co ten domov potřebuje nasát do sebe, aby se mohl nazývat domovem. Takže to je to, co já vnímám teď jako po 6 letech vlastně, že už je to úplně, je to prostě návrat jako domů, doslova, no. Takže... Prvé jsi trošku zmiňovala, že jednu dobu jakože taky toho měla hodně, že, jako, jo, že i tady si zažila jakýsi rytmus, dejme tomu, ne takový, který ti seděl, zkus trošku víc, jako s čím to bylo spojený. No, spíš asi s takovou jako formou nesvobody potom, že taky jako člověk si potřebuje sám sobě hlídat hranice a vědět, já vám pryč? Jo, sám sobě vlastně hlídat jako hranice a potom samozřejmě je zase potřeba, jako když už tady člověk má svoje zkušenosti a všechno, tak rád pomůžeš ve všem prostě, jo. Ale ne samozřejmě jako nejde to tak, že se jako úplně rozdáš a budeš neustále na všech stranách jako něco dělat, někde pomáhat, snažit se vlastně si toho nandat na sebe mnohem víc, protože to je to, jako já třeba v sobě asi mám, jako, tak pojďme vzít tohle a pak si to už ale neukoučuješ vlastně, bo já nejsem toho pak schopná, takže se to učím. Tohle to máme trošilinku s Lindou, si myslím, to jsou vždycky podobný princip, máme podobně taky takový ten vlastně blbeček, což ten program jsem taky měl, člověk si to postupně ladí a ono se to opravdu
samozřejmě se to projeví hodněkrát v tom, když člověk něco dělá, vytváří. Vytváří se něco, buduje, můžeme to třeba nazvat jako, že je v něčem úspěšný, a teď teda ty lidi nějak jako ty tam jako se tak jako lepí a teď něco chtějí, potřebují kor v tom samozřejmě cizím prostředí, kde ty lidi jsou jako bezradní a potřebují pomoc. A je to opravdu zajímavé sledovat orientovat se v tom, proč člověk chce pomoct, ale do jaký míry budu pomáhat, jo? Do jaký míry pomůžu, aby to nebylo, že už jsem blbeček a jsem jako zneužitej. Takže tohle se jako to ladí Linda. Já si myslím, že už se mě to podařilo vyladit. Slyšel jsem teď, to jsem ti možná říkal, bylo to pro mě hezký, pravdivý, že prý se jako povídá, že trošku se jako povídají někteří, nevím, jak někteří se povídají ty Češi, že jsem hodně nedůvěřivej, jo. A mně se to líbilo, protože opravdu prověřuj, opravdu se mi to jako dobrý rčení, je to pravdivý, no především v rámci té největší duchovnosti nedůvěřovat a prověřovat, ale zároveň být otevřený, protože opravdu ne všichni lidi jsou připravení na to, aby i dávali. Jo, opravdu je to taky blbý program celospolečenský, ale právě ta komunita už je o tom, že ty lidi vědí, že já dám, je to taková koexistence a dávám. Ten princip je já dávám. Já nechci jako jenom jako tady si hrabu úplně kupičky, ještě větší kupičku a já nikomu nic nedám, jo? Jako to pak jaký nechutný, hodně hustý kůže se mi z toho dělá. I tohle jsem tady potkal, samozřejmě poznal. Lindis taky. A to jsou ty vlastně krásy života. Tak Lindis, tak máš slovo. Skončila se jako, že hranice, vlastně tohle teď jsem takhle uzavřel, že měla to úplně krásně schrnul vlastně. Schrnul a teď postupně vlastně jdeš do té bublinky, kde si člověk vlastně hlídá to, co potřebuje, zároveň si hlídá své okolí, ví jakože už taky, člověk si to musí taky dojít, jo, to je ještě další věc, že to jinak nejde, ale zároveň jako nemůžeš fungovat pod nějakou vlastně kontrolou potom zase ostatních. A je to, vždycky to vychází taky z nás tohle, jo, že přesně ty máš v sobě nějaký program, ty tomu vždycky říkáš, to jsou ty programy. Máme v sobě ten program, kdy ty chceš být na všechny milej, hodnej, taky jako asi podvědomě trošku čekáš, že no jasně, tak teď už já budu hodný a milej, tak oni taky musí být hodný a milí, takže se mu takhle vrátíš, jo. A když jako odstraníš, a ty už to odstranil, to jako to víme, a já na tom pracuji, proto trávím, taky tě pozoruju, že jo, a snažím se z tebe nasát, co naučit vlastně co nejvíc, tak potom vlastně, když to odstraníš, tak jako zjistíš, tyjo, jsme zpátky na začátku tady toho rozhovoru. Jsi tady prostě pro sebe, jako primárně v tom životě. A to, co děláme tady teďkon, že třeba někomu, kdo potřebuje fakt víc pomoc, úplně to chápeš. Já jsem potřeba taky pomoct přece na začátku. Takže pomůžeš. Nejsou to třeba vůbec naši jako lidi, kteří se pojí na nás, jsou to úplně jiný lidi, kteří prostě něco potřebují, tak se ti ozvou, že jo, jasně. A pomůžeš. A není to taková ta pomoc, že ty očekáváš, že se z něco vrátí automaticky. Že ty potřebuješ být skvělej. Vůbec to jako o tom není. Je to prostě o tom, že chápeš, že jsme všichni prostě jedno ve finále. Jsme fakt, že jo, jako jo, na nějaký úrovni, jo. A chceš pomoct, chceš, aby to fungovalo. Ale jako ve chvíli, kdy už je to moc, tak zároveň podle mě tvoje dospělá jako verze musí být schopná říct, hele, nemám kapacitu. Není tady ta kapacita, prostě nemůžu, omlouvám se, za měsíc možná, jako jo, ale teď prostě nemám kapacitu, protože nemám ani pro sebe dost. Takže v tuhle chvíli to je prostě takhle. No a to je něco, co bych tady chtěla jako žít. A fakt si to jako hodně připomínat, že samozřejmě člověk umí vydržet. Jsou prostě časy, kdy se ti to nashromáždí. I tady je to tak. Vůbec to jako není zase tak, že by to byla jenom půra věda, že je to tady úplně jiný a že člověk jako nemá vůbec žádnou práci, že jo, a jenom odpočívá. To prostě myslím, že to je ta dovolená a taky ty iluze, naivní představy, že jo, v krásném prostředí se žije krásný život. V krásném prostředí se může žít krásný život, pokud se člověk udělá a jakoby jde sám do sebe, jo. Takže i tady se běhá, jsou ty starosti, stresy, tak možná taky rozbití tyhle iluze, že lidi taky píše, já bych chtěl žít jako ty. A je to hezký, že jakoby teda ty lidi takhle řeknou, tak to je super, tak asi žiju takhle, asi dobrý, na tom videu to je asi dobrý, je to i v reálu dobrý, si myslím, jsem spokojený, ale jako spousta věcí se děje, že, taky chystám, to jsou amputovaný prsty, propíchlý tamhleto,
problémy rodiny, to jsou ty věci se v životě dějou každému, jo. To nezmizí kvůli tomu, že jsem na pláži, ale to není nic na tom, že ten prostor jako určitě umožní člověku se víc napojit sám na sebe. A pamatuju, teďko mě také tam přišlo mi to tam, jedna prostě ředitelka ve stavebninách Jiménez, už tam teďko nedělá, tak jsme se nějaké hezký rozhovory jsme vedli a úplně pamatuju na začátku, já jsem tady byl smutnej se synem, to bylo takový jako moc jsem, jo, prostě problémy právě ty rodiny, kde máte rádi vaše dítě, ale nejde to podle těch představ. A ona mi říkala, taková ta obyčejná, prostě místní, ale moudrý, Pavle, soustřed se sám na sebe, tím nejvíc pomůžeš svýmu synovi. Prostě pracuj na tom, nepracuje se, prostě jenom se to děje, ale jdi do sebe, zlepši sám sebe a tím zlepšením sebe sama zlepší životy těm ostatním, vlastně svýmu synovi, jakože, a opravdu to tak jako je, prostě ano, soustředíme se každý sám na sebe, když se mi bude dařit, zřejmě se bude dařit i mém blízké, mý rodině, takže je to o tomhle, že prostě pracujeme sami na sobě, ne v křeči, čistě jakoby se snažíme žít se všema těma problémy. No chytrý keci, no. A těch máme spoustu, že jo? 6 minut schází do hodiny? Ano? 9. Tak to je v pořádku, 9. Tak 9minutovka! Tak Něco hodně chytrýho, jo? Počkej, tak co? Lindy má Karlovu univerzitu, Filozofická Karlova univerzita, co to ještě říká? Filozofie a žurnu. A žurnalistika. Ale ne z Česka, ale... Takže přátelé, já to uzavřu teďkon chytře já a potom už máš slovo Lindy a ty to uzavřeš celý. Něčím chceš. Takže já jsem šťastný, že mám Lindy se vedle sebe, protože je úžasný člověk, už jsem říkal na začátku a není jediná, je to opravdu příjemný, že nejsme na světě sami, je to prostě, šlo by to, že jsem sám, jako jo, ale myslím si, že je příjemný, že nás je takhle víc, takovýhle krásný kruh a za mě člověk s obrovskou kvalitou, jo, kde o tom to je to o kvalitě. Je to o kvalitě, není to o tom, a kolik to stojí, ježiš, to je drahý. Je to, ta první otázka je vždycky, jaká je kvalita. A pak až se může řešit jako co si Linda řekne za cenu třeba, aby se mnou spolupracovala nebo něco, ale já první, co vidím je, ne jak je Linda drahá, ale jak je kvalitní. Já zase jako filozof, ale protože vidím tu kvalitu a to je to, co mě zajímá, to je s tou naší prací tady, jo. Nabízíme kvalitu, takhle zase jako podnikatelsky řečeno, a nechci to tady zase scházet nějaký práce a jsem rád, že okolo sebe kvalitní lidi, jako seš ty, Lindísku. A teď to kvalitně uzavře. Tak teď vůbec to se na mě absolutně nepřidal žádný tlak teďko. Tady potom. Takže děkuji ti, Pavle, za tento krásný rozhovor. Hlavně za ty roky naše. Ještě nás toho spoustu čeká, já se na to hrozně těším. A to je kvalita, vážení, tohleto. Takže kvalita se loučí. A těším se, co vlastně zní to tak divně, že ještě z mých úst jako říct kvalita, ale těším se, co všechno za kvality se tady ještě potká nás všech, protože je to krásná i práce, cítím to tady, je to jako úplně, jak kdyby se všechno akcelerovalo a člověk si sám se sebou tady může hodně pobejt, hodně se toho sám o sobě naučit, řekněme, a nechat si toho taky fakt spoustu ukázat skrze ostatní. Vždycky to je, furt se učíme, je to tak, to je jedno, jestli jste tady specialista skrz pády na hady, to zní hrozně, teda mimochodem, to zní strašně. Pády na hady, nebo jako problémy, pády, že jo, celkově, srandičky. Děkuji ti. A nebo tak, ale jsme tady jako super banda, máme spoustu humoru a držíme hodně při sobě. Takže se těšíme na to, co nás tady čeká vlastně s vámi všema, no. Co ještě jako, co nás čeká. Že my rozhodně nikam nejedeme, jako jo, to je... Tady samozřejmě jako... mohli bychom se bavit mnohem jako erudovaněji, řekněme. Mohli bychom řešit jako migrační politiku a další věci. No ale to teď prostě neřešíme, my nikam nejedeme, to je můj chytrý závěr. Takže uvidíme.
Děkuji Mějte ti, se Pavle. krásně, Mám tě děkuji. ráda. Já tebe taky, ahoj. Ahoj, mějte se, čau.